Ty vole, tady je teplo, takže se potím. Ale... I kdyby tady byla zima, tak se dneska potíš. V sérii s Islanders jsem se zapotil víc, než jsem chtěl. A myslím si, že jsem se zapotil víc, než bylo potřebný. Že mi to jakoby kluci z Tampy neudělali vůbec jednoduchý prostě. Já si myslím, že kdo ti to rozhodně neudělali jednoduchý, jsou kluci z Montrealu teda. Pro tohle video. Tak proto myslím, že se potíš teda. Co? No, lidi jsou natěšení, to, jaký budou reakce na postup Montreal přes Vegas, protože... My se budeme bavit i o těch žebrácích Montrealu. To se nemohlo stát? My se budeme bavit o těch žabožrutech. O tom týmu, co neměl být v playoff a najednou jsou ve finále Stanley Cupu a já jsem šikanovaný za to, že jsem řekl, že jsou hrozný. O něch se budeme bavit. Say what? O něch se budeme bavit. Říkaj, už se potí. No to je v prdě. Tak nám tady někdo rtá. No to už se mi někdo tady dobývá. No. No nic no. Dámy a pánové, Ondra Sikora vám řekne, proč se potil v sérii Tampy a Islanders a potom vám řekne, proč se teďka bude potit při omluvě fanoušku Montrealu. Jaký omluvě? Ale. Jaký omluvě? It's fair. Je to stejný jako s Olomoucí, kam už nás nepustí. Ne už tam střih, dadí. Ne už tam střih. My už se, do Olomouce máme zákaz vstupu a do Montrealu to vypadá úplně stejně. Jako těch míst na světě, kam já se můžu podívat, už se to zdraje rapidně ten ček. No nic. Třeba byl bych rád, kdybys třeba nechal, já nevím. Tě mluvit. No ne, třeba. Můžeš. Nějaký Seychely a takovýhle věc, abys nechal jako, tam bych se někdy třeba rád podíval. Ty nech jako ze svých typů. Čau, jsem tady. Čau, jsem Siki. Tohle je Icing TV a dneska se podíváme na zpětný zhodnocení třetího kola Stanley Cupu. Vegas, Montreal. Začneme tím, co lidi zajímá víc, protože to bylo třeskavější vzhledem k těm predikcím, které jsme tady řekli. Já jsem typoval Vegas, ale byl jsem takový jako střídný, že Montreal něco uhraje. No a ty jsi typoval Vegas, ale nestřídně. Že Montreal rozhodně nic neuhraje a že jsem tam vlastně omylem. A postoupil Montreal. Řekliš tomu něco? Nebo ne? Nic jsem nekupoval a ta částka ti nesouhlasí. Je, on je nespojistý. Je úplně mimo. Siky je drvozný. Pojď dál, pojď dál ještě. Nebudeš tady na to. Nechceš tady být. Nebudu. No, jak na Twitteru se množili názory lidí, kteří regulárně označovali profil Ondřeje Sikora, že se vyloženě těší ty lidi na to, co bude říkat o Montrealu. A Siky vlastně už tehdy nějak dopředu říkal, hele, nebudu říkat nic, já prostě zbabila, no má uteču. A stalo se. Siky zbabila utek, takže já to tady nějak shrnu. Montreal teda vzadil Vegas, kterýho i já jsem pasoval na největšího favorita playoffs. Posuní hra židle a půjdu prostřed. Tak. Dobrý, ještě doleva. Tak, SMSky. A od roku 1993 poprý ve finále Canadiens, od roku 2011 to první kanadský tým, který se prokousal do finále a je to přesně od toho roku 1993 další šance, kdy může kanadský tým konečně vyhrát Stanley Cup, takže je to jako velký. Co je ale i velký, jsou ofenzivní názory Ondry Sikory, který se objevily tady v éteru prostě hokejových českýho rybníčku před tou sérií, kde Ondra Sikora v podstatě jako natvrdo říkal, že Montreal nemá naději, že uhraje max jeden zápas, že je v jiný stratosféře, ten tým na to absolutně nemá, že tam omylem a že Vegas se s nima udělá jako úplně co chce. Dlouho to tak vypadalo, první zápasy tomu docela dost nasvědčovali, ale pak se hra dost vyrovnala a najednou prásk. No a najednou jsme byli v pozici, kdy Filip Danault přihrál Lehkonenovi a bylo vymalováno, přátelé. Takže zdravíme všechny fanoušky Canadiens na twitterové scéně, především zosobňovaný Matějem Hejdou. A což je tady samozřejmě velký rival tady pána vlevo, který tady postává a dneska má prachy zdarma. A that's it, no. A teďka tím, že jsem získal jako volný pole působnosti, tak můžu dokonce i říkat věci o Tampě. A nemám oponenta, což je vole top, jako. Jako Tampa je fakt banda kreténů, který jsou ve finále úplně vole z ničeho nic. Jakože fakt omyl a fakt nechci, aby vyhráli dvakrát za sebou. Nemám je rád. Ty úspěchu už bylo dost. Je to fakt banda týpku, který fanoušci úspěchu ty vole. Nikoho nezajímali předtím, najednou se objevili na scéně jako ve výši a tyhle ty týpci si kupují drezy, kupují merge a dělají, že jim hrozně fandili a věřili vždycky ty vole. Úplný omyl. Fakt už stačilo.
We are going down, you are going down. Tam pak končí, chlapci, ty vole, nechceme, aby vyhráli, nemáme rád, hrajou hrozný hokej a jsou to cheaters, ty vole, cheaters. 18,5 milionů přes platový strop, tohle by se nemělo stát a NHL by si měla něco dělat, vole. This is fucking wrong, guys, prostě. Kučerov by neměl hrát, Stemmer, omyl, ve finále bude plonkovej, Ondra Plá, dobrý, česká krev, dobrý, beru to. Honza Ruta taky cením, ale ten zbytek, hoši ustačil a Vasil. Vasil by mohl ukázat, že to je jenom člověk a ne nanorobot ze Sibiře do prdele. Takže přesně v finále Stanley Cupu, kámo, je přesně moment, kdy už by ti mohly dojít baterky a Montreal by ti mohl prostřílet a pojďme prostě prohrát. Nic, popiš si, co se dělo v sérii s Islanders, já už o Tampě nechci mluvit, prostě jim nefandím, nepřeju a jsem proti Sikorovi. Matěj Hejdo. Odcházím. Docela mi chyběl a teďka ten mute button, když jsme natáčeli přes korunu jakoby ze vzdálené formy, že jsem se tě mohl prostě mutnout, aby tady ty tvoje žvásty vůbec nespatřily světlo života. No. Světa. Světa, kámo. Života. Světlo světa. Světlo světa. Jak jsem říkal v casual intro, prostě Tampa mi v té sérii s Islanders nadělala víc starostí, než si myslím, že bylo nutný, protože všechna čest Islanders, v první řadě chci udělat jako tady tu věc naprosto jasnou, že Islanders, jak se říká v angličtině, played their hearts out a odehráli naprosto fantastickou sérii, ale odehráli maximum... Odehráli asi tak maximum, na co měli, protože na ten postup by nebyl tak, že byste uhráli sami a bylo by to tím, že by jim Tampa dovolila postoupit. Protože ten tým byl jednoznačně lepší a Islanders prostě hráli tu svoji klasiku, že to je uzamčená hra, low event hokej, skoro nulový, co tam vymýšlej, kluci mě úplně tady znervozně. Ne, jsi profík, musíš to uhrát, tak to děje za kamerou, že nezajímá. Dobrá. Tady se dělá něco s páskou, tady za chvilku no, asi líbnou na posud, tak bych měl zrychlit. Protože Islanders byli úplně hrozný, Tampa si to vyhrála sama. Doufám, že Dungy nemá sílu, že ten tool izol úplně s tím neutrhnout. Tampa byla lepší a myslím si, že to mělo skončit maximálně v šestém zápase, spíš v pátém. Kučerov je král. You are going down, you are going down. Takhle by měl icing plně fungovat už do konce věku. Kámo. Počkej, to bolí to, ale to musím počkat, než to spadne, protože já tam mám teďka dlouhý fousy, takže já... Když se je vydepiluju, tak moje playoff bratka najednou bude úplně jako ta tam. To je teďka vážně. No vážně? OK. No ne, tak na straně nemáš, ale. No na straně ne, ale tak... A pár kousků tam zachytilo, nebůlo. Možná ne, je to dobrý, dobrý tak. Dobrý tak. Což je v podstatě 50% tvýho porostu. Zalo ti to víc nervů, než si čekal, viď? Co myslíš? Jo, zala ta série? Zala, no. Zala, protože... Říkám, nemyslím si, že to byla série, která měla jít do 7. zápasu. Ale byl to vlastně první zápas tady těch dvou fantastických playoff ranech po sobě jdoucích Tampy, který vlastně Lightning musel vyhrát. Takže asi je fér nějakým takovým zápasem prostě projít. Abych i z toho fanouškovského hlediska zažil trošku tý jakoby pořádní nervozity. No, jo, no. Ale jako bylo to takový docela... No jako... Jakože nepotřebuji to opakovat na finále. Nebyl jsi jistý 7. zápas jako na víc než 50%, ne? No dal jsem tam 100, typovat. Já tak, myslím, vnitře. Jakože to nebylo no, jasně, 50%. Ne. No jasně, to je prostě po blbém odrazu. Jako je to, není to tak, že, to ještě, že vždy, to není to vždycky tak, že... Slabení, tyjo, tak to je úplně no jako... přesně, není to vždycky tak, že lepší tým vyhraje prostě Game 7, tam už prostě to je, fakt můžou vyhrát oba dva týmy, já jsem rád, že to Tampa zvládla to výborně, ten zápas. Jako první, Barzal to měl na lopatě teda. Měl no, ale první dvě třetiny Tampa prostě naprosto výborně, a potom byla tam šance Barzala, ale ten to utkání už, jak se teda Vasilevský samozřejmě další shoutout, což si myslím, že by neměl zapadnout, protože to je už čtvrtá série v řadě, kterou Vasilevský ukončil shoutoutem. Což se nikdy žádnému jinému golmanovi v historii NHL nepodařilo. No, nebo to si vyřevo. Žádný jiný golman neměl ani tři série v
ve kterých by to ukončil shoutoutem, takže všechna čas Vasimu a teďka jsem právě chtěl dát i kredit Varlamovovi, protože ten z té Game 7 udělal to drama, který to bylo, který to bylo, protože to skončilo nakonec jenom 1-0, nicméně gol, ne? Ano, s oslabení. Vlastně z jediný přesilovky v tom utkání. Takže to asi se Islanders úplně nepovedlo. Ještě zajímavější na tom je to, že oni vlastně celou základní část nedostali žádný gol v oslabení. No, to jsem taky viděl. Teda v oslabení, žádný gol, když oni byli v přesilovce. Ano. A potom se jim to teda stalo ještě jednou v sérii proti Pittsburghu. Nicméně to bylo, mám pocit, že to bylo tak, že oni vedli a Pittsburgh vlastně hrál ve stejném počtu hráčů na ledě jako oni, takže jako akorát hrál bez golmana. Takže to Islanders určitě jako hodně mrzí, protože byli blízko a kdyby postoupili přes Tampu, tak by byli v sérii s Montrealem určitě favoritem, si myslím. Se by to neměli nijak jednoduchý, ale byli favoritem. Jako všech těch 15 týmů, jo, který by Montreal, proti Montrealu hráli. Je to tak, je to tak. Takže z tohohle pohledu si myslím, že ta série se protáhla díl než měla. Ale Tampa to zvládla dobře, ten sedmý zápas, a jenom Varlamov z toho udělal vlastně jakoby takový drama, protože tam ten gólový rozdíl měl být před vlastně začátkem třetí třetiny ještě výrazně. No, já jsem paradoxně docela nerad, že ta těžká série v půlovkách, jako kdyby ostatní byl lehký, ale jako ta těžká na sedm zápasů přišla teďka, protože jste ji zvládli a jako může vám to totálně jako velmi, velmi pomoct. Tyhle ty zápasy, kdy se fakt láme chleba, jako zase si ty ověříš po roce, jsi schopný tyhle ty momenty zvládat. Kdyby to přišlo až v tom finále, jak si myslím, že by to mohlo zamíchat, protože Montreal takových momentů měl víc, že jo? Tady v těch situacích jako byl, už měl nůž na krku mnohem víckrát. Ale... Jednou. No, když to hrála 3-1 s tím Torontem, že jo, tak museli jako zvládnout víc. A, to je pravda. A u vás je to... No, to fucking nahon. Ale je to nefér. Já jsem prostě fakt věřil, že postoupí Islanders, teda, no. Fakt, když už to dotáhli tam, tak jsem fakt doufal, že ty, oh yes, prostě zavřem hůbu to letenko. Hele, myslím si, že to zopakujeme ještě potom, když budeme dělat review finálové série. Ale jako dá se říct, že to je fakt nefér. Protože jste postoupili? Ne, prostě to, jak ten tým tam by hraje, ještě s tou prostě kličkou, s platovým stropem a tak dále. A jako je to vyloženě tak, že ty týmy jsou vlastně vydaný na pospas Tampě a hrajou to, co jim Tampa dovolí. Že vlastně žádný jiný tým v NHL, říkal jsem možná Colorado, možná Vegas, ale potom, co předali v playoff, tak se asi nedá očekávat, že by to tak bylo, protože prostě fakt Tampa nemá teďka jako konkurenci. Nemá prostě konkurenci, no. Od příští sezóny to asi bude jiný, ale tam jako je, tam můžete doufat. Nemyslel se to ale teda. Že? Já před playoff, včetně nás, ale i ve všech, hodně jsem mluvil o Coloradu, o Vegas mnohem hlasitěji než o Tampě. To bylo paradoxní. Protože jako tyhle ty tři týmy jsem řadil jako na špičku a vlastně spíš o Coloradu jsem mluvil. That's it, tohle je ten rok, jedou. Tak se ukázalo, že tady ta mašina nezrezla. Já jenom vyloženě po té základní části přepli i s návratem Kučerova samozřejmě, ale vyloženě celkově ten tým přepnul na takový ten playoff mod. Playoff level. A ukazujou, že jsou ještě lepší než oni. Jako tady to spojení, že prostě ty jsi se koukáte na tenhle ten zápas a viděli jste to, tak jste viděli, co to znamená hrát prostě playoff mod. Že prostě účel se tí prostředky, tady se nehraje na krásu, i že krásný akce taky dovedou, to je jasný. No, oni právě to je nefér, že oni vlastně hrajou, že dopředu to vypadá jak fantasticky hrajou, jako nejhezčí hokej, a přitom dozadu jako té obrana jako mají Islanders prostě, to je fakt neprostupný a navíc ještě tam chytá teda Vasilevský, který společně s Tampou vytvořil neuvěřitelnou šňůru 14 zápasů v řadě po prohraném utkání, kdy oni prostě vyhráli. Je tam několik shoutoutů, který si vlastně připsal v té 14 zápasové šňůře, ty jeho čísla absolutně jako neuvěřitelné, na to, že se jedná o playoff utkání a ty týmy do toho dávají absolutně všechno. Jako je to prostě něco nevídaného. No ještě tady jedno jméno, které bych si zmínil trochu jako, ne pod radarem, ale potichu, a to je Ruta. Mm-hmm. Protože je pravda, a pamatuju se na to přesně, že když byla série s Columbusem 2 roky zpátky, tak na něm se zvedlo zlost tehdy dost. No, trošku. Jakože ve chvíli, kdy tam byly takový ty věty, když měl puk, třeba, tak mě prostě vole skákalo srdce z těla, vole, já jsem nemohl dýchat normálně, to je blázen, vole, co tam nevymýšlí na tom ledě. A dneska, když se na něj podíváš, tak ten frajer je, to je příklad toho borce, který roste s tím, v jakým okolí se nachází.
Víš, že prostě, no, kdyby zůstal někde v Chomutově, tak paradoxně nikdy ani on sám nezjistí, čeho vlastně je schopný. Že rosteš s tím, v jakým okolí se nacházíš. To je možný. A je dobrý. Ale vyloženě jako už to není tak, že by jenom byl schopný hrát vedle Hedmana. Ne, právě naopak. Ale vyloženě je vidět, že je proaktivní, co se útoku týče, vymýšlí sám nějaký akce, nebojí se vyloženě začít napadat, když to prostě ta situace při střídání třeba je k tomu vhodná a hraje fakt dobře. S Ronkem je lepší český obránce. Nejsou jediný. Ještě Radko. Radko, on se vrátí třeba k Kempný a uvidíme, no. Ale hraje teďka fakt dobře. Je fakt, že to vlastně ta konkurence v tomhle tom porovnání je tak vysoká. Ne, playoff hraje opravdu dobře, ještě mnohem líp, než hrál v základní části a vedle Hedmana, naprostá paráda. Mě napadlo jenom, že by se mohli jako volit. Už jsme se tady tohleto vytrénovali, že došel jeden, pak druhý, že jsme to si mohli jenom jako, víš, ten Mike. Obodejí. A nějakou ne? Otázku? Filozofickou nebo normální? ne. To jako nemám, já... No, co třeba si lidi myslí, že stojí za postupem Montrealu přes Vegas? Jestli to vyloženě jako bylo třeba výkonama Montrealu? Protože z těch highlightů to tak vypadalo, že hráli výborně. I z těch zápasů, že fakt hráli výborně. Otázka, jestli Vegas hráli na to, co měli, tak to nám dejte vědět do komentářů. Jestli si myslíte, že spíš si tu sérii prohráli Vegas, nebo jestli si ji doopravdy zaslouženě vyhrál Montreal sám. A mám druhou otázku, spojenou s tím, co jsem tady nadával. Jestli byste byli jako nadšený a rádi a přející, kdyby Tampa vyhrála podruhé za sebou, kdyby obhájila Stanley Cup. Normálně upřímně, co cítíte u srdce, jestli byste byli fakt rádi. Normálně se nebojte použít prostý slova i klidně. Jestli byste byli fakt rádi, že prostě po druhý za sebou vyhrajou. To je otázka za mě.